raním sezení polku v Kanadě dorazil Vítěz Havránek z dálky z Brna. Vy jste většina z vás vlastně nepotkali, teďka tady na školy přednášel vlastně dějiny. Víte mě, vždycky jsi vázen, co jsem tam viděl, přišla taková ta těkající síla, která vlastně nikam jako přesně nesměřuje, neurčuje, jako těm lidem, aby šli doprava nebo doleva. Ale vždycky je to vlastně nějaký jako impuls, který člověk jako otvírá nějaké jako dveře. Jo. A když vlastně důležitý, že mohly tady ty věci, co týkají dějin, byly tak jako ultimativně přednášený od toho, jakože ten rumel byl takový šišatý, prostě, aby jako je nutný tu šišatost z nějakého sebe dostat. A já vlastně se potom potkávali v práci, jako hodně často v nějakých věcech. První byla akce Slovo můj prostor, taková musí být první tvoje velká místa, ale to tak. Jo, jo, taková jako by musí být důležitá, vlastně tak, tak jsem jenom pochopil, že je možný konverzace s člověkem, který má se všechno sumí nějakou informací, ale dokáže toho druhého nějak jako poslouchat a spíš jako je na nějaký cestě. Takže zase, jak jsem nejmohl dobrý na posledně, že je nutný potkat nějaký svý jako lidi, svý nějaký zadavatel a s tím jako být na cestě, tak víte, kdo rozhodně jeden z nich a těším se na to, co máte připravit, tak víte, jako právě. Tak Petr to hezky řekl, tyjo, no, to máte štěstí mít takovýho učitele, to musí být úplně, tyjo, to je koncert, vždycky sem přijde a úplně vám zahraje na husličky, vyladí to. Ne, tak ta akce Slovo pohyb prostor, to bylo zajímavý, poněvadž jako tuše archeologie, že jo, dneska, to bylo v roce 99, tak to je skoro 20 let a byla to taková výstava, která ukazovala nebo dala dohromady lidi ze 60. let, který, dá se tomu říkalo experimentální umění v 60. letech a byly to věci, vizuální poezie, konkrétní hudba. Bylo to dobrý tím, že to byly jako různý disciplíny, různý obory a byli tam prostě básníci a to, jak říkám, no, hudební skladatelé, pak tam byli samozřejmě umělci, performeři hodně, třeba geometrická abstrakce, pak performance, že jo, to bylo v 60. letech důležitá věc a takže to byla taková výstava, kde se prostě ty obory střetávaly, že jo, a vlastně to byla taková hezká práce. Federico Diaz teda dělal architekturu a vlastně asi to bylo nějakým způsobem nový v tom, že vlastně jsme se tím nezabývali jako historicky, umělecko-historicky, tradičně, tak jak se to dělá, ale snažili jsme se najít jako formulovat otázku, co vlastně z té doby před, řekněme, 30 lety tehdy, nebo 40, jako dneska je aktuální, tehdy bylo aktuální prostě, no. Což taky už je asi dneska přístup k věcem, který je zažitější, a na druhou stranu člověk nevidí moc výstav 19. století, které by byly udělané tak, že by to dělali lidi, kterým je 20 a vybírali jenom věci, které se jim z nějakého důvodu estetického i jako názorového líbí vlastně, no. Tak to není téma, který by nám myslíš dneska? No. Dneska, jako spíš, dneska myslím, že se takové výstavy nevidí často spíš proto, že vlastně ty muzea i ten akademická debata jako má nějaké požadavky, má nějaké normy a ty normy jsou, že musí být jako historicky adekvátní. Nemůžeš si jako příliš moc, jako v tom světě muzeí a těch jako historických výstav nemůžeš jako si nějaký svý jako i když jako obhajitelný představě, tak se těžko jako obhajuje vůči nějaký rigidní historie, nebo kunsthistorie, která je jako říká, no ale tyhle ty lidi tam patří a vy jste vypustili 3 nebo 5 třeba z nich a ty tam musí být a proč jste vypustili a je to jakoby těžko obhajitelný. Že pak jsou to takový přehledovací výstavy, víc mám pocit. No, takže v tomhle to bylo zajímavý. A mě by spíš zajímalo jako, o čem tady mluví ostatní a o čem bych chtěl mluvit já, protože to není tak jako, tak já můžu přijít, že jo, vyprávět různý příběhy a ukazovat vám tady různý fotky, ale mě taky přišlo důležité, aby vás to nějak jako zajímalo, aby to prostě s něčím jako korelovalo, co vy děláte a co vás zajímá, jako jo. Já jenom vidím, když jsi viděl nějaký si díl, nebo si říkal tam, nebyl jsem se. V podstatě já bych vlastně rozměná, když to ještě já no, určitě. Takže vlastně měli objevat nějaký lidi, který v rámci toho svým obvodu vlastně vykázali něco, co se tady vykázali nějak nenosí a vlastně je to úplně standardní, musím být to nějaký standardní prostředí. A já jsem třeba chtěl, aby jako takový věci, když se nějakým způsobem představil vlastně, protože jsem se páně sám jako nemluvil v rámci displeje a tak dále, takže si možná byste občas zůstali, aby jsme zůstali i měla ty informace,
Jo, dobře. Tak já jsem nový Dobránek a studoval jsem dějiny umění a takže jako jsem vyučený v tomhle oboru a spíš jako vlastně lidi říkají jako kurátor, že jo, to se říká, to se normálně jako identifikuje ta profese tímhle způsobem. To je docela zajímavý vlastně, co to je. Třeba právě o tom budu mluvit, ale tak dobře, jak jsem vystudoval tuhletu školu a pak jsem dělal, nejdřív jsem dělal, to existovala taková instituce, to se jmenovalo Sorosovo centrum současného umění. To už taky neexistuje. To byla síť organizací, který zakládal George Soros, to je americký filantrop. A dneska z toho existuje Open Society Fund, jestli to znáte, to je soukromá nadace, kde mu prostě dával peníze. Tehdy vlastně dost jako solidně poctivě jako fundamentálně podporoval umění v celé východní Evropě. To byly nadace, které byly v celé bývalé východní Evropě. On je původem Maďar, vydělal obrovské peníze a pak jako se někdo mu poradil, rozhodl se, že vlastně ta podpora umění jako navrací tu společnost jako po roce 89 do těch západních jako západních koordinátů svobody a tak dále. Takže tam jsem pracoval nějakou dobu, pak jsem pracoval v Národní galerii pár let, asi 4 roky a pak jsem pracoval v galerii hlavního města Prahy, tady za rohem. Tam jsme dělali právě tu výstavu. Tý Národní galerii, tam jsem jako vlastně nemohl nic moc dělat, tam jsem nic moc nedělal tehdy a dneska se to mění teda, ale tehdy to byla taková organizace, že ten člověk vlastně jako nemusel moc pracovat, což bylo docela příjemný. Vlastně jsme spali normálně v kanceláři celý dny vlastně, ale musel ten člověk být, jako fakt jsme měli taky tam ty poštářky prostě a normálně jsme spali jako takhle na stolech, ale teď už se to taky mění, a potom vlastně jsem odešel z té galerie hlavně města Prahy, protože mě nabídli dělat organizaci jako Transit, která se jmenuje Transit a to vzniklo jako taky soukromá iniciativa. Tehdy to byla Česká spořitelná a ty koupila Erste Bank, rakouská banka, to víte možná ne. A ty se rozhodli, že budou podporovat umění zase ve východní Evropě. Trošku to navazovalo právě na ten model toho Sorose. Jo. Oni si řekli, no tak se musíme poučit z toho, co ten Soros udělal a uděláme to trošku jinak. A rozhodli se, že budou dávat peníze jako na současné umění a teď vlastně jako objednali si nějaký lidi, aby jim vymysleli koncept a tak jako si našli lidi v těch jednotlivých zemích, na Slovensku, v Maďarsku, v Čechách, teď je i v Rumunsku ta organizace a pozvali nás, aby jsme jako vyplnili nějaký prázdný rámec prostě nějakým obsahem konkrétním, jo. A to je taková věc, na který pracuji vlastně posledních 12 let. No a teď za začátku jsme neměli žádný prostor, takže jsme žili jenom, dělali jsme jenom čistě vlastně produkci. Hodně jsme dělali na začátku přednášky, série filmů ve Světozoru a výstavy v různých organizacích, ale neměli jsme vlastně žádný výstavní prostor. Pak jsme se rozhodli spojit se s jedním prostorem tady v Praze, který jsme nedisponovali a založili jsme Transit Display galerii, která je u Karlova náměstí. A teď před rokem zase, nebo teď jako se postupně zase s tím displejem rozdělujeme, protože jsme si řekli, že už to je jako opotřebovaný model, že se potřebujeme někam posunout. Takže my jsme jako zase z toho prostoru odešli z té galerie, displej v tom bude pokračovat a my jsme se zase přestěhovali do kanceláře. Teď nedávno jsme zase tu kancelář vyklidili, jsme se rozhodli, že jako ani ta kancelář vlastně už nemůže být tím opěrným bodem. Já myslím, že to je dobrý jako si podřezávat vlastně tu větev, moc to neplánovat a dělat to tak jako. Takže teď jsme vyklidili tu kancelář a jsme takový dezorganizovaný, že vlastně nic nemáme, někde to máme uskladněný a pracujeme z domova. A v té kanceláři teď je instalace, začalo to performance dvě koťátkový, ale plánujeme právě, že bychom tam chtěli, děláme tam kurzy kreslení a že bychom tam chtěli udělat takový jako hybridní prostor, něco mezi antikvariátem, chráněnou dílnou, nahrávacím studiem, takový jako, ani nevíme ještě přesně, jak se to bude jmenovat. A takže vlastně ty vnější podmínky se snažíme jako si jako zkomplikovat tak, aby na to i ta vnitřní jako činnost definice nějak reagovala. No. Tak to je k tomu současnému stavu. Takhle bych to viděl. A display jsou ještě řekl možná čtyři umělci a to byl, nebo čtyři lidi a to byl Ondřej Chrobák, tehdy David Kulhánek, který už tam dneska není, Zbyněk Baladrán a Tomáš Svoboda. To jsou jako, to byli umělci, kteří se rozhodli založit galerii společně. A my jsme se s nimi spojili někdy před 6 lety, 2000,
9-10, myslím, tak to bylo, jo. A provozovali jsme ten tranzit společně, společnými silami a společnými jako prostředky a i nápady. Tato mezifáze vlastně říká, tranzit display trvala třeba 20 let? Hele, tranzit trvá od roku 2002. A Dietrichova 6 let, 7 let, 7 let, takhle. Já nevím, jestli ten prostor znáte, je to rozdělený, původně to byla celý galerie, pak jsme se rozhodli, že jsme to rozdělené na dvě části, jedno je auditorium, jedna část, jakože tam máme stabilní prostě, stabilní jako nasazení na projekce a na debaty a tak, každý týden tam bývaly, teď už je to méně častý, ale bývaly tam tak dvě akce za týden třeba. Spolupracovali jsme se spoustu dalších lidí, kteří tam dělali programy, jako s A2, třeba jsme měli takovou pravidelnou spolupráci, nebo s různýma dalšíma jako organizacema, takže nejenom, to nebyl jenom náš program, ale třeba ARE a s dalšíma lidmi, jako vlastně, že tam spousta lidí jakoby vlastně to využívala pro svý, podle svýho zájmu, pro svý potřeby, no. No a teď vám řeknu něco k těm obrázkům možná, nebo co by vás tak zajímalo taky, jakože, aby vás to zajímalo. Mně přijde vždycky, že to je fakt jako nějakým způsobem důležitý, jo. Ale tak prostě, když to máte povinný, že jo, tak já to řeknu. Petr jako prostě to nedá. Dva kredity. To. Jste tady, jako to už samo se překvapí, to naznačuje, že to máte povinný, když jste tady, rozumíte? To už značí jako velmi hodně, jako. Oni to mají rádi, to něco jiného. Fakt? To nevěříte. vypadá úplně tak. Krásně propozený čert, teď to vymýšlení, jo. Všichni na těch iPhonech upravují něco, ty dělají katalogy, nějaký letáky. To je to. Já možná to nevím, jako pomokavu zase. Já vlastně nevím, jestli jste někdo byl třeba tady ty displeji, nebo na nějaký přednášce, nebo na nějaký akce, nebo na ATV vůbec někdo. Knížky děláme. Knižky děláme pěkný, jako spolupracujeme s různými grafickými návrháři, designéry, s Adelou Svobodovou hlavně teda především, no. Která vyhrála nejkrásnější švýcarskou knihu ze světního. Velký gratulace. No, občas, když je nějaký leták nebo něco, tak požádáme tady kolegu. Velmi úspěšná skládačka s Honzou jsme dělali dlouho takovou. Ne, ale sérii děláme sérii knížek v češtině, kterou znáte, tu navigaci vlastně to dělá Petra, to je taková jako, to byla zajímavá práce, i vlastně to byla zajímavá debata o té velikosti a o tom posunu toho formátu, ne, jako to bylo taky takový, tam bylo jediný, kdy jsme se jako debatovali o něčem, že většinou ty přijdeš a prostě to musí být, jak to jako vymyslíš, jo, tady poprvé bylo nutné, aby skutečně poslouchal taky něco, co mu člověk jako říká a debatovali jsme prostě o změně formátu, poněvadž lidi si stěžovali, že se to nedá přečíst, jo, že myslím, tak to se vydala kniha jako speciální užíška, jako, že to lidi říkali, že on to byl červený písmenka, ale to takový ten, takový to patkový Times to byl, že jo. A byly malý docela ty písmena, byly červený, že jo, takže lidi, kteří ani nemají brýle, ale třeba trošku jako mít vidějí, tak prostě říkali, že to vůbec nevidí ani ty písmena, nejenom, že to nepřečtu, ale že to ani nevidí, jako, že se koupili. To nebo děláte si akademie, že jo. Ne, ale tam spíš bylo asi téma tady u tohohle, že jste chtěli dělat vlastně jako novou ilustraci, že jo, jestli to vlastně jmenovalo. To bylo taky tak. Bylo vlastně důležitý a dobrý vlastně, vlastně moc nestalo ve finále. Teď se to rozpadá tak, jako, že vlastně nikdo to ne, nejlepší byl Tomáš Vaněk, tomu nejzajímavější byl, že on vymyslel ten princip vlastně, že vkládal text jako do textu vlastně, na místo ilustrací, tak on měl takový projekt, že sbíral od lidí věty a použil to jako ilustrace, ale v textu vlastně a s Petrem se domluvili, že vlastně to bylo jenom jako boldovej vlastně, že zvýrazněný text a mělo to fungovat jako ilustrace, ale byl to text vložený vlastně v textu, no. Takže člověk to četl, jako, no, to je vlastně zajímavý princip, jediný takový nejpromyšlenější. A jinak vlastně, to jsou dost tradiční, jako ty vizuály se v tom smyslu z toho tolik jako nevymyslelo. No. Já spíš jenom zase, jako, když jsme vlastně byli, byl bych si asi úplně úplně jednoduše definovat nějaký ten okruh mělců, který vás jako TD obkopoval, co vlastně znamenalo, nebo ty lidi dneska dělají něco konkrétního, že by máš nějaký aktivity, když by někdo přišel, nebo... Tak možná tak, že ten display, ta galerie, tak ta vznikla z určitý jako potřeby, nebo spíš jako z nedostatku toho, že
v tom někdy, oni vznikli někdy v 92. polovině 90. let, kdy tady fakt žádný artispace nebyly ještě, jo? Dneska jich je spousta, ale tehdy tady žádný nebyly. A co tady vyloženě jako absentovalo, byla nějaká přítomnost lidí, aby to vystavovali umělci mimo nečeský, řekněme, jako zahraniční, jo? Tak oni se snažili v takovém jako relativně skromným jako rozměru dělat poměrně zajímavé výstavy ambiciozní současného zahraničního umění. Což dneska se taky mění, ale řekl bych, že ta současná situace zase není tak úplně jako zářivá. No a tohle byl hlavní jako program vlastně displeje a my jsme byli víc jako transit zaměřený na ani ne tak na teorie, ale spíš třeba na knihy a na živý události. A dá se říct, že vlastně to, co oni tam vystavovali, souviselo, dá se to asi nazvat nějakým trendem prostě postkonceptuálního umění, kde byly věci od videa přes jako objekty vlastně různý konceptuální projekty, ale bylo to, čemu se umění říká postkonceptuální. A v tom jsme svým způsobem trochu pokračovali, v tom transit displeji, akorát jsme se snažili hodně víc zaměřit na interkontinentální, to znamená zvát lidi jako mimo Evropu, co se nám do jisté míry jako dařilo nebo daří, ale zase se zpomalil ten chod, jako, jo, že vlastně v tom je fajn, když se ty výstavy rychle točí, rychle mění a jakmile pozvete, to je náročnější lidi jako mimo třeba z Asie nebo z Latinské Ameriky nebo odkud z různých jiných dalších jako kontinentů, tak je to náročnější jako finančně a pak člověk nemůže těch výstav dělat tolik. No. To prostě je to jako komplikovanější. Jak to byl takový jako ten transit display měl jako profil dvě věci, jednak se zaměřovat teda jako na tuhle tu interkontinentální výměnu a druhá sledovat nějaké osobnosti jako individuality, který jsme považovali za, že který má nějakou jako skoro bych řekl jako totalitární ambici v tom umění, že prostě mají potřebu jako všechno vysvětlit, všechno, takový jako megalomanský přístup vlastně k umění. Něco jako, že to umění jako přetváří celý svět, že to nejsou takový ty, což trošku odporuje tomu postkonceptualismu. A ten postkonceptualismus je trend, který samozřejmě hodně je zaměřený na jazyk, na to, jak člověk přemýšlí, na to, co je ukazováno, jak se to ukazuje v galerii a tak dále. A tyhle ty lidi jsou naopak jako transgresivně, jdou napříč tím věcím a jsou jako vlastně jsou nějakým způsobem dobrý příklad je Stanu Filko, prostě pro mě nejlepší, který zemřel minulý rok, takový zajímavý umělec z 60. let ze Slovenska, který začínal jako konceptualista, ale pak právě díky určitý jako umělecký megalománii vlastně vytvořil takový úplně synkretický model jako vesmíru, života a všeho a do toho zamontoval vlastně čakry, různý filozofický systémy, konceptuální umění a všechno to jako zkombinoval v takový mega stavbě vlastně jako mentální, jo. Tak jsme se snažili jakoby trošku sledovat vlastně líny takovýhle jako solitérních jako konstruktérů univerza. To byl jako vlastně program toho transit display. A ještě jsme se snažili být jako sledovat feminismus a nějaký současný diskurzy v teorii řekněme, jako nějakou formy politické angažovanosti feministický nebo queer, jako směry v tom současném, jako v té současné tvorbě, řekněme, umělecký. A grafický design samozřejmě, protože děláme knížky taky právě. A máme dvě série, jednu upravuje Petr, to jsou knihy v češtině, a pak máme knihy, které jako vlastně tam to upravuje případ od případu vždycky někdo a to vychází se švýcarským vydavatelstvím GRP Ringier, který to je kojedice vlastně a to jsou jakoby autoři z východní Evropy. S tím vlastně spolupracujeme už docela dlouho, taky vlastně skoro od začátku transitu a neděláme s nimi a pak vlastně z té spolupráce naší jako vzešlo i spousta dalších knížek, které dělali jiní lidi třeba v Maďarsku nebo v Polsku a díky tomu vznikla taková trošku východoevropská východoevropská série tohleto vydavatelství. Já jsem úplně dělal jako externího jako prostě konzultanta vlastně, co má jako do té edice vzít a co ne. A tohleto vydavatelství je zajímavé tím, že oni začínali jako malej, to začínali jako, proto se to jmenuje GRP Ringier, protože začínali jako GRP, což bylo takový malý jako, já jsem s nimi začal pracovat jako s GRP ještě.
a což byla dva lidi, prostě založili si, vydávali malý super knížečky jako. A pak vlastně Ringier, ten majitel těch, on je velký sběratel umění, v Čechách má taky nějaký, že jo, reflexy, tyhle ty jako nějaký noviny, tam má, on má takovou síť jako po celé Evropě různých médií, tak vlastně je sběratel umění a tohleto nakladatelství se mu zalíbilo a jakoby ho kapitálově zainvestoval. Neříká jim, co mají dělat, není to takový ten prostě jakoby vlastně vydavatelský mainstream, který on vlastní a kterým si živí, ale pořád jako díky němu tak to získalo jako nějakou jako asi docela jako daleko solidnější prostě statut a začal jako to, v čem jsou jako dobrý, to je vlastně distribuce, jo. A to je jedna z věcí, protože ono vydavatelství po celém světě je spousta a jsou některý zajímavější než Ringy, ale některý míň a tak dále, ale těch jako vydavatelství, které zároveň distribují, je strašně málo v tom současném umění. Jsou prostě, to zná ten Ben, vy tohle to znáte, jestli to je problematika, kterou sledujete, ale prostě jejich pár je to Walter Koenig třeba, který vlastní knihkupectví, nebo Kanz, jako který vlastní tiskárnu. A pak vidíte vlastně, že ta, jako ta sféra vlastně ty distribuce jako v kulturním sektoru, v kulturním prostředí je úplně klíčová, protože těch vydavatelství prostě je spousta, akorát, že vlastně oni ty knihy nikam nedostanou. Oni vždycky jako třeba Motto Berlín je dobrý příklad, jako ty vydávají, nebo jsou propojený s různýma menšíma vydavatelema, prodávají mě super show v Berlíně, ale vlastně nejsou schopní jako pokrýt ani Německo. Jo. A tohle je ten největší problém, asi proniknout na nějaký jako globální vlastně distribuční trh. Dneska už se to trošku mění tak jako s Amazonem a s různýma dalšíma, ale pořád to vlastně pro ty malý vydavatele je prakticky nemožný. Jo. Takže vy pak vydáte knížku a vozíte ji, to vozí v baťohu a vlastně, nebo si to posílají poštou, což je šíleně náročný a tyhle ty velký podniky jsou jediný, který jsou schopni jako udělat to, že jim dáte tu knížku a prostě jedete pak do New Yorku nebo jedete prostě někam do Asie a tam to prostě leží v muzeu na tom stole a vy se o nic nemusíte starat vlastně. A to oni dělají, protože mají jako sklady vlastně na různých jako kontinentech a ta distribuce je sama o sobě jako vlastně úplně jiný řemeslo než to vydavatelství, že jo? To je prostě normální obchod, marketing a nějaké jako logistika, vlastně přesun zboží jako. A je to dost jako finančně náročný a vlastně my jsme měli štěstí, nebo nám to hodně jako vlastně pomohlo, bylo to svým způsobem náhoda a štěstí, že vlastně jsme se spojili tady s tímhle tím. Dneska vlastně už jsme taky čím dál tím víc spolupracujeme, protože oni mezi tím jako se skutečně stali takovým jako mainstreamovým vydavatelem a začali dělat katalogy s velkými muzeama, nejdřív ve Švýcarsku s Migros muzeem, třeba v Curychu, pak začali dělat State a teď už dělá jako s velkými muzeama a najednou my jsme pro ně prostě úplně jako malá, příliš malá organizace, která pracuje příliš pomalu a dělá příliš málo a to prostě pro ně jako není moc zajímavý. Jo. A oni potřebují jako velký organizace, který má hodně peněz a dělají jakoby tituly, který jako oni můžou jako nějakým způsobem líp prodat. No. Ale oni tvrdí i to, to je taky zajímavá, může být pro vás informace, že v tomhle biznise v podstatě se nedá uživit, jo? Že ani nemůžete pokrýt náklady, že ani nepokryjete náklady a že to je prostě oblast, která se zvenku považuje za, že to je ziskový, jako vyrábět knihy o umění, ale že vlastně to, když to dobře funguje, když se to dělá profesionálně a distribuje se to po celém světě, tak ten odbyt vlastně je tak malej a ty náklady jsou tak velký, že vlastně se může užít právě pouze někdo, kdo má jako buď to tiskárnu nebo síť těch knihkupectví, nebo se nemůže uživit jako, ani jako vydavatel vlastně. Jo. No, to je docela zajímavý. A oni říkají, že třeba právě jako oni vydávají sami spoustu knížek, můžeme se podívat třeba na web, jestli vás to taky zajímá, oni vydávají ročně asi 70 titulů prostě a říkají, že vlastně z těch třeba 80-70 knížek, co jako vydají, že tak třeba 3 jsou jako ziskový. Ten zbytek vlastně z těch 3, když se to podaří, tak prostě vlastně třeba Richard Prince prostě všup jako a to by mělo zaplatit těch 70 vydání, těch 70 dalších knih, 3 tituly třeba, jo. To je docela jako vlastně, a to samozřejmě se nestane, takže že by to bylo možné zaplatit, takže vlastně to od začátku je to jako vlastně ztrátová záležitost jako finančně, no. Tak lidi to dělají pro radost samozřejmě a pro jiný důvody. Tak. Máte jako produkci? My máme tak jednu až dvě za rok. Tyhle ty jako takový tyhle ty mocetější knihy. Ještě samozřejmě je to problém jazyka,
Ze začátku jsme vydávali jenom anglicky. Teď už jako taky jsme si řekli, že by bylo, že to jsou většinou umělci tady jako z Čech nebo tady z toho regionu, tak že ten jako, že ten prostě ten originální, ten vernakulární jazyk je důležitý tady, takže je to česko-anglicky, což zase pro ty jako zahraniční lidi není moc jako sexy, prostě když vidí knížky, no ty, oni to dělají všichni dneska, ale když prostě odevřete knížku a je to slovinsko-anglicky třeba, tak i jako, že, tak jako, vás to zarazí jako, jako toho, Sašu třeba ne, že jo, jako, ale jako, tím chci říct, že ten jako druhý jazyk vlastně je, je tam jako něco, něco jako, co, co vlastně toho mezinárodního jako konzumenta nebo jako, to nezjednodušuje, jako by, jo, tu věc. A dělat to ve dvou mutacích jazykových je jako ještě dražší vlastně. To jsme taky zjistili, případ třeba s Mančuškou, s Parkněma jsme to dělali. Kovanda to byl, to dělal Petr a to byl první ringír, to byl Kovanda. To byl jako úspěšná knížka, ta je rozebraná prostě vlastně. Ale to bylo dobře udělané to bylo. Jenom ještě vlastně dvě takové věci, jako poznámky, možná nějaký rozeřátí pro ně. Dokonce je takový tady takový trend vlastně, který považuji zase velmi jako špatný, ale vím, že prostě existuje, že dokonce lidi, kteří chtějí dělat to jako naši práci, tak si tak to berou jako určitou investici, vlastně naopak jako dají peníze prostě nějakého projektu, aby mohli dělat to svůj ten svůj grafický design vlastně. Není to ojedinělý, to už jako hodně krát to nějaký instituce prostě objevil. To je takový zajímavý trend vlastně, který není fakt jako výjimečný. Potom vlastně asi pamatuju, on říkal, on vlastně tady tak, jo, že Honza dělal vlastně workshop s lidmi tady z ateliéru na téma jakých vlastně výtvarných vzorů a nechci to přesně od jako, tebe interpretovat nějak, ale možná bych se třeba jednou k tomu vlastně pro nějaký jak existují ty výbordy vlastně, že když se jako vybral už nějaký svoje inspirační zdroje a tak dále, což je možná na nějaký, když tady je výpek, nějaký setkání, nějaký, když se tady pohybují možná taková jako. Já nevím, jaký to úplně definitivní stav, něco jsem viděl, něco ne, samozřejmě, jo, ale on to, když to nevím, vám to třeba říct pro mě, tak jak se na ten workshop se dá? Pak si to tady ukážete a nějak to... To je stejné, že to právě to zastupňá nějakou stavu. Já třeba tohle je taky takový vlastně, jak to taky na dvě strany na nějaký jedině jako úsečce, jo, že prostě existuje taky ten model, fakt jako rešerši, že tady dělci dostanou nějaký téma, tak se obrou vydolou úplně ze všech hodných stran, prostě tisíce různých malých kultuckých informací, které jsou tohle třeba úplně zbytnělý, ale to si považuji, že na ten vstup jako to strašně jako podstatný. A vrát tady, když jste dostal, který nikdy rešerpat nebudou, bohužel to za totálně nepřirozenou vlastně věc jako a se svou naivitou vstupnou do nějakého světa, který třeba tisíckrát někdo okupoval nějakou vlastní energii, musí s nějakou vlastní bobě vidím. Zase, říkám, že jako záměr jako takové kontroverzie, že existují studenci tu věcku, které jsem rád, že vlastně on za ty studenty nějakým způsobem vlastně tlačí jako do tohohle analytické nějaké přípravy a tak dále. Ale tak si nemá cemika, každý se je otevírat. Já jsem to chtěl jako nějaký spolnici, protože tady vlastně ty dvě, tak jestli měli nějakou touhu, nějakou nejistotu ve vlastním výběru, vlastního výboru, vlastně nějaký cesty, tak je tady tlak, který se zajímá na zadním politikům a nežije jenom bez cílu věku. Já vlastně, když jsem na začátku počítal, tak jsem na takovou iniciační, jak to bylo jenom, když jsem ukázal nějaký svůj důvod, jak to byl takový PDF,
Já myslím, že ty to vlastně, čemu se říká odbor, že to je něco zase, co jako jednak prostě, jak říkáš, to funguje, že jako Warburg je dobrý příklad, jako řekněme v takovém tom, v tom přístupu k umění nebo k vysvětlování prostě toho světa z hlediska jako historie nebo teorie a i vlastně v tom umění současným samotným jako nějaká jako nějaký trend, ono tam jde taky o to vlastně, jako o tu epistémy, jak je to zorganizované. Jedna věc je mood board, jako co tam je vlastně, co ty si najdeš, co jsou ty zdroje, co jsou ty jakoby věci, které tam patří, ale jako vlastně skoro důležitější otázka je podle jakých klíčů se vyhledávají vlastně. Jo. A to, co je intuitivní nebo nějakým způsobem, to, co jsou ty klíčové slova, co zadává člověk do Google, tak to je vlastně, to ukazuje tu metodu, jakoby vlastně, jo. A o té samé věci to víte sami, že se dají najít jako o té samé věci, když tomu se na to podíváte jako z hlediska třeba psychoanalýzy třeba zrovna, a nebo když se na to díváte z hlediska prostě Google researche, nebo když se na to díváte z hlediska jako dějin, tak najdete úplně jiné věci, které se můžou týkat jako podobného problému, no. Tak vlastně v tomhle je myslím taky důležitý uvažovat o tom, u těch moodboardů, jako to, mě to vždycky nás to zajímalo, tady třeba tohle je taková dobrá ukázka, myslím k tomu třeba jedné práce, co jsme dělali, to byl takový projekt jako právě dlouhodobější, to se jmenuje Monument transformace a spočívalo to v tom, že v roce 2009 jsme si všimli, že jako bude 20 let po revoluci a někdy jsme si to všimli tak 26, 27 a začali jsme dělat jako takový právě jako naivní, jako textově informační moodboard, jako vlastně, co se za těch 20 let stalo, jakože. A tak jako si to tak jako trošku ze začátku naivně vysvětlit, jako všechno se změnilo najednou, ale člověk jako žil půlku života. Ještě navíc jsme si všimli, že jsme žili přesně půlku života jako za socialismu a půlku jako v té době transformace a snažili jsme se jako vlastně přijít na to skutečně úplně jako to třeba sociologie se tomu říká, když jste součástí toho, co zkoumáte, že jo, to je určitý problém, jakože normálně ten vědec jako pozoruje, jako je vzdálený, takový ten jako s tím dalekohledem, nebo někdo, kdo studuje ty jiné společnosti, ale je to jiný problém, když jste součástí toho problému, který sami zkoumáte, jo. Takže to je nějaká, že musíte odstoupit od té fenomenologické zkušenosti, jako tomu říká, že to je to, že vy máte sami zkušenost jakoby s tím problémem, který zkoumáte, tak z toho musíte odstoupit, získat nějaký distanc, nějak to jako pojmenovat vědecky pomocí nějaké metody, ale vlastně pak v druhém kroku zase ta fenomenologická zkušenost jako je důležitá. Vy prostě jako máte výhodu proti těm vědcům, který kdyby to zkoumal nějaký Američan, což dělají spousta lidí, nebo který se zabývají to transformací, tak zase se k tomu jenom vztahují pomocí těch slov a těch teorií, které se naučili, že? Který jako si přečetli vlastně, jo? Ale a tu fenomenologickou zkušenost získávají jako materiál vlastně od těch účastníků. No. Tak tady jsme se snažili udělat takový projekt, prostě, který tohle byla právě jako takový grafička jako grafička času, to vidíte, jo? Minulost, současnost, budoucnost, ne, jakože, že vlastně tady vede ta časová taková linka. A pak máte takový zajímavý jako minulá současnost, minulá budoucnost, je spousta představ minulých budoucností, že jo, jak se lidi představovali v minulosti budoucnost, budoucích budoucností, jak se lidi budou představovat budoucnost, současných budoucností a tak dále. Tak s tím jsme si tak jako pohráli tady nejdřív jako s těma termínama a pak s časem a výsledek toho bylo, udělali jsme asi 10 různých jako výstav a velkou knížku a ale mluvím o tom proto, že vlastně jsme tam došli k tomu, že třeba ten atlas, jo, ta knížka, tak to začíná 8 mapama. A idea byla taková, že v tom atlase je, řekněme, třeba 300 termínů, jo, od velmi poetických termínů, který popisují právě transformaci jako změnu prostě. To je taky velký témat, máte v poezii, třeba metamorfózis, Ovidius, jo. Ten už píše právě to hlavní téma třeba toho videa, prostě v těch metamorfózách je ta transformace. A čili, že existuje jako velmi poetický, nebo Kafka, že jo, Proměna, tak je to jako takový jako taky úžasný literární téma. No a nás zajímalo vlastně jako smíchat všechny možný jako různý vlastně jako koncepty té proměny z různých jako oblastí. Ale potom, co s tím vznikl slovník, dobře, a pak jsme si řekli, no a to by bylo dobrý udělat mapu, aby se ty termíny, těch 100 termínů dostaly právě do nějakého jako vizuálního
řekněme, mentální mapy nebo něco takového. No ale pak jsme došli k tomu, že vlastně jedno zobrazení jako nestačí. A udělali jsme těch map 6 vlastně. A každá ta mapa má jako jinou, že pak když to třeba čtete Deleuze nebo nějaký takovýho, tak tam zase on píše o tom, že člověk přemýšlí v té metaforice, používá určitý typ metafora. Když se řekne třeba organická metafora, že přirovnáte něco, ale to přirovnání, jako když použijete tu organickou metaforu, tak to už vám jako generuje určitý typ jako přemýšlení. Tak jsme se snažili udělat i takovou typologii jako těch map, že tam je třeba stroj, to je motorka Lorenz Arábie, jezdil na takový motorce, už jsem zapomněl, jak se jmenuje, z roku 36, prostě taková motorka. A do té jsme umístili ty termíny. Pak jsme tam dali třeba krajinu, pak jsme tam dali třeba fraktály, aby byly i různý jako metaforický typy vlastně těch map, jako jo. A já nevím, jestli... Jo? Počkej. No, předměr. Jo, tuhle, jo. Možná jo. No, asi ne, to. Že tam jsou právě, no, tam je spousta různých matocích, jako obrazů. Počkej, Atlas, ty. Jo, hele, no, tady to máme trošku, jo, vidíte to, jo. Ona to pak Adela, že ho pak takhle upravila prostě všechno, jo, ale... Takže to vypadá všechno stejně, ale... Ono to má vypadat každý jinak, jako to byl smysl, rozumíte. Ale tohle třeba bylo skvělý, protože tohle to byla mapa, to je člověk, to je umělec, který se zabývá jako mentálníma mapama. On je Mexičan. A jmenuje se Eric Beltrán. My jsme mu dělali výstavu, otvírali jsme vlastně jeho výstavu, jsme otvírali jako Transit Display. A tohle to udělal, tohle tu mapu právě pro tuhle knížku. A právě je to člověk, který on dělá třeba 14-hodinový přednášky právě o Atlasu Mnemozyne, dělal jako o tom Warburgovi a že fakt jako mluví 14 hodin, já jsem odpad po 4 hodinách, jako už, a on sedí to a normálně jako ty fakt jde, jako a říkal, já už to teď jako více jak 8 hodin, že už teď nedělá, že dřív dělal třeba i více jak 16-hodinový, jako. A teď tohleto, a takhle to vypadá a jede, jo, takhle jede prostě a mluví a mluví a mluví a mluví a jako nemluví blbosti, jo. Mluví skutečně jako, skutečně mluví velmi jako fundovaný, vážný věci, něco má napsaný, ale vypadá to trošku jako ten graf, jako, že třeba, kdyby tohle vysvětlilo, tak třeba se dá takový 4 hodiny tady a vysvětlí vám vlastně, kde, který číslo, co je. Ono ty čísla jsou propojené s těma heslama v tom slovníku, jako, že tady ty, ovšem ty slova tady třeba v tom nejsou, jako ty slovníkový, že on jako umístěval ty termíny mezi slova, který jako, a ještě tohle jsme překládali, že do češtiny, on to dělal v angličtině, no. My jsme s ním dělali, a to je mimo jiný zajímavá věc, my jsme s ním dělali, počkejte, to vám ukážu. My jsme s ním dělali, on dělal takovou jako, takový noviny. Díky tomu jsme na něj přišli, jo. A ty jsou dost úžasný, to je prostě, to dělal asi rok. Nebo možná ještě díl, jo, počkejte, jestli to tady někde bude. Jo, tady to, jo. No a, on pak z toho dělal takovouhle výstavu, jo. To bylo někde v Barceloně. Ale co bylo zajímavé je, že to jsou noviny, které mají asi třeba 200 stránek. Jo? A ovšem, co je zajímavé je, že vy dostanete ty noviny a tam je spousta prostě textů, čár a teď vlastně on ty noviny ale koncipoval jako v prostorovou věc. Jo? Takže tady to vidíte logicky, že to je prostě rozlepený všude i na stropě. A teď vlastně je tam několik vrstev líní vlastně, který normálně to můžete číst jako články v novinách, ale zároveň tady to je trošku vidět třeba ty čáry, jo. Zároveň třeba, nebo tady to je, sleduje fotbalový utkání Barcelony a já nevím koho, prostě na těch 400 stránkách, jako vidíte, on vybral framey a určitě klíčový okamžiky toho fotbalového utkání a to prochází celýma novinama, vždycky vpravo dole máte jako záběr vlastně z toho fotbalového utkání. Pak tam máte nějaké linie vlastně tady jako obsahový, který procházejí celým tím. Pak máte něco, co se třeba řeší jenom na té stěně a do toho vlastně se ty noviny složí a pak to dostanete a funguje to. Takže to je taková věc, že to odevřete a jste totálně jako vlastně rozpolcený, rozřezaný, rozparcelovaný. To vlastně, tohle to byl zajímavý projekt hodně. No. Taková jako, tady je vidět jako práce právě jako s ikonografií, s indexama, s informací a tak dále a tak dále. No. Tím se to odvíralo, to bylo právě myslím 2-3 nebo tak něco. A měl tam vlastně něco podobného, nebyly to noviny, ale právě jsme s ním dělali ještě další jako českou edici těch novin a to bylo taky úplně jako vlastně
strašně vyčerpávající, byl on tam zase něco vymýšlel a vlastně to bylo jako na tu grafiku nemožný, to dělal nějaký jeho grafik prostě v Mexiku a protože on pořád tam, že jo, jako vy nemůžete pracovat s něčím, co jako běží takhle vlastně, to je vůbec, oni to měli vždycky rozložený, že to měli rozložený i v těch programech tak, aby to bylo jako celý ty noviny na jedné ploše, že jo, a teď se pohybujete po té ploše jako, že jako vlastně to neteklo, ale pohybujete se potom jako po nějakém prostě kluzišti vlastně, který je jakoby 2D plocha prostě, no. Tak to bylo zajímavý. No, ale abych se teda vrátil tady k tomu. No, tak tady jsme, tohle byla nějaký tradiční graf Diderotův encyklopedický, kdy Diderot jako kategorizuje osvícenecká koncepce jako rozumu a vědění a paměti a tak dále, který jsme tam taky použili jako jednu z těch jako vstupních map, ono se to ty mapy takhle rozkládá. Tohle je jako geologická, tohle je tělo, že jo, to je jasný. Poznáte. Takže, no, tak teď vám třeba ještě něco ukážu tady z toho, jo, nebo jak dlouho? No, to už to nedávám, tady 4-5 hodin prostě to dám ještě. Po Brně 4-5 hodin bych dal. Brně to bylo další, no. Takže podívejte se, když se zabýváte psychoanalýzou, jestli vás to zajímá. Jo? No, vidíte to, vidíte, vždycky se najde někdo. Bystrej. Koho to zajímá? Zabýváte se tím trochu? No, já jsem dělala takovou poslední práci, vlastně, když jsem jako dělala takovou vlastní psychoanalýzu. Aha. Se vlastně na základě takových psychologických techniky, kde člověk se nedokáže dostat nějaké svůj pocitový obsah, je nějaké prostě další nebo podobné věci, tak jsem se jako stanovala nějaký si imaginární démony, který jsem vlastně zase jako hodně navracala do dětství, vzpomínek a snaží. A jsou to vlastně fakt jako situace, které se mě do teď životě jako opakují. Je to takový vzorový věci a akorát už jako v současnosti, nebo vlastně jsou starší a starší, ale pořád to ve mně vysí. Takže já jsem vlastně jako vizualizovala to třeba jenom na takové masky. Já bych zase ještě vlastně Petru Krama poměrně do velkou výšku, ona předala toho demona cca tak jako metr a půl na sebe ještě. A byly to jako, identifikoval jste nějaké konkrétní události, nebo nějaké konkrétní jako lidi, nebo to bylo vizuální, tak právě to bylo potřeba nějak něco použít, takže já jsem se vlastně vyhledala ty situace, které si myslím, že to třeba mohlo začít, jako nějaký tyhle pocity, a to jsem vlastně jako ilustrovala. To bylo konkrétní věty, že to bylo ještě taky konkrétní věty, no. Ale to hodně jako vlastně osobně, já jsem se to pořád udělal jako úplně nějaký jasný. Takže to je jako, to je dobře, že s tím máte zkušenost. A co, jak se to zdálo ostatním? Zajímalo to nějak, nebo to bylo vnímané, že to je jako vaše prostě tady lidůstka, jako, že se věnujete vlastnímu sebe analýze. Já jsem to vlastně zase všem vysvětla tak jako vám teď. A a došla jsi k tomu, jako sama jste, nebo jste měla nějakýho jako partnera? Ne, já jsem právě, že chodila k terapii, no, pořád vlastně chodím a tam jsem tak jako docela dlouho řešila. Protože to se zdá být zásadní, že jo, mít jako toho. Jo, jako to, nebylo to tak, že jsem se doma sedla a vymyslela, že to by právě nešlo, že jo. Ne, bylo dobře, jsem vlastně na to, si nechtěla spůvodnit ani lépe, protože bylo logicky, jo, protože já jsem najednou prodávat něco, co je jakýsi traumatická nějaká cesta, něco, co vlastně dodnes se vlastně jako bojuje vlastně dát jako na stůl tady artistů. No, to byla taková ta míra vlastně vůbec toho grafiku, že spousta lidí, pokud nesešel to klíčový, tak vlastně ani to nepobrala, jo, že zůstala taková forma, nějaká skránka prostě s Mičudovou, jako, která se tady má na stůl, že se někdo psa, no, blablabla, tak ne. Jenom takovou jsem to vlastně, že to bylo vlastně těžký vůbec překročit pro ně ten krok jako dát něco veřejnosti.
Mně to přijde zajímavé, že je to taková jako vlastně solidní, seriózní jako gesto prostě od vás a vlastně v tom designu často, že jsou to jako hadry nebo věci, které přicházejí z vnějšku, takový a někdy povrchní, že? Nebo někdy musíte dělat věci, které jako třeba člověku se úplně ani nezdají, jako nelíbí, že? To je otázka další, to by mě taky jako je vlastně zajímavý dilema, jo? Když vyloženě za váma přijde nějaký, teď to myslím třeba s pyžamama, ale... jako někdo, s kým opravdu jako názorově nesouhlasíte, jo? A, ale vlastně jako děláte tu svoji práci, že jo? Takže se předpokládá, že se zachováte, tak to můžete vždycky odmítnout, jo? Ale jako určitá, tím nechci říct jako moralizovat, ale aby mít jako nějakou koherenci, prostě koherenci mezi tím, co člověk i tou prací jako sleduje, jo? A tím jako, co je program toho zadavatele, že jo? No, tak to samozřejmě asi, já to znám jenom teoreticky z vnějšku, ale vlastně taky to řešíme, jo? Taky my prostě máme dost jako nějakým způsobem v určitých momentech dost jako politický nebo ideologický jako stanoviště a zároveň nás platí jako privátní nadace jako velký korporátní banky, jo? A lidi samozřejmě na to ukazují, no, tak to se vám to vydává Žižek prostě, když dostáváte peníze od té banky, jako. A je to pravda, jo? To je prostě vlastně komplikovaná věc, jo? Čili to je třeba jako řešit vlastně, no, a vy jste tomu taky vystavení, ale tohle je jako něco, mi přijde zajímavý, že prostě, že takový jako osobních těch jako osobních prostě vkladů vlastně v této profesi, jako, že ten materiál přijde jako z toho subjektu vlastně z nás, tak není to moc, ne? Protože to často jako není možný, že právě ten zadavatel má ten program, nebo si jako a jako jim ještě se staneš třeba je to úplně prázdný, takže přesně jako teď myslím, že můžu třeba něco užít, nebo si to nemyslet. Nebo právě kladba v pyžamu je takový klasický vlastně symbol toho, jako, že se nějakým způsobem stavě může, že učím vymezit, že to stavě něco zvenčí, co jsem vyprotoval se tady vlastně, ale prostě brát se to jako, že pak to není uzavřená věc, protože vlastně je vlastně důležitý, aby se ty dvě strany vlastně na základě toho uzavřeného problému, který tam nastal, vlastně jako to nepochopení se, rozjít vlastně kolem sebe, jenom to chudá bude odcházet, že to tím rozpočít nějaký tomu povlaku, jo. Tak aby se ty strany dneska vlastně myslete, že musí důležitý, jako důležitý, ano, je to tak, ta otázka tý, nevím, možná morálka, až ne, ale prostě nějaký rozhodnutí vlastně, kudy jdeš, co je vlastně ještě ten tvůj strop vlastně, jo? Že nikdo se třeba primárně nevymezil, tak se takhle to já nebudu, protože prostě, což je vždycky ta možnost, jo? Ale že to přijde důležitý, jo? Tohle téma přesně, protože potom vždycky si vybíráš nějakou cestu a taky jako neděláme jako všechno, co vlastně přijde, prostě má to nějakou, jestli jdeš nějakou lidi, která tě jako zajímá, jo? Ale samozřejmě potom najednou přichází jako věci, které to někdo musí logicky jako řešit, že přesně, že jako Spořka dává nějaký prachy na projekt, který vlastně nějak jako dohlídá, nicméně byste na nějaký vlastní jako cestě, že to tam nastává nějaký jako diskurs vlastně. No, tak tady máme prostě takový cykl, to bych vám doporučil, to vyšlo ty česky, jo. To je takový základní autor, jako po Freudovi vlastně, psychoanalytický, filozofie Jacques Lacan, francouzsky, ty to vyšlo právě nedávno, tady česky to vyšlo, to doporučuji, akademie to vydala, tady Jiří Pechar, dobrý překlad Freuda Pechar, jmenuje se to Imaginárno a symboličnost, jsou tam dva texty, jeden je o stádiu zrcadla. Stádium zrcadla jako to, co formuje funkci já, tak jak nám je odhalována psychoanalytické zkušenosti. Já jsem používal včera, to je krásný text o těch, znáte to? A mě to zajímá, takže bych se rád jako klidně bavil jenom tady o tom, ale nebudu vás s ním jako nebude. Ale on tam třeba říká v tom zrcadle, jo. On tam v tom zrcadle třeba říká, on srovnává šimpanze a lidský dítě. A říká, že do 18 měsíců je šimpanz pravděpodobně šimpanze inteligentnější než to dítě, což se dá dokázat různýma pokusama, jo. Že ten mozek těch šimpanzů, že oni dokážou chodit, líp koordinují pohyby, rychle reagují, dítě prostě do 18 měsíců pořádně se nepostaví, že jo, je prostě takový jako furt se válí, musí se o ně někdo starat a tak dále. Když to máte malé děti, to znáte, ne? A mimo jiný, on dochází k závěru, že lidi, že jsou jako postižený vlastně, že se rodí příliš, že se děti rodí příliš brzy. Že to je nějaký problém jakoby z hlediska jako vývoje vlastně, že lidský mláďata se rodí příliš brzy a příliš jako dlouho vlastně je ta doba, že ty nemůžou bez těch rodičů přežít. A to vytváří jako nějaký
patologie vlastně psychologicky vlastně později, že příliš dlouho se o ně ty rodiče musí starat a že jako v přírodě vlastně takovouhle situaci nikde nenajdete, jo? Že by se takhle dlouho někdo musel starat o to mládě, protože by nepřežil sama. No ale on mluví o tom stádiu zrcadla, protože říká, v tom 18. měsíci se to zhruba vyrovná a láme se to. A jako pozorování dokazují, že dítě kolem 18. měsíce právě v tom období stádiu zrcadla se pozná v zrcadle, zatímco ten šimpanz se nepozná. Teď údajně vlastně oni už umí mluvit se šimpanzem, a to je samozřejmě někdy ze 40. let, a oni už teď se jako komunikuje, vlastně už normálně funguje, se domluvíme se šimpanzem a vlastně, a teď oni nám řekli, že už se pozná jako ty šimpanzi. Takže to je jako úprava ještě k tomu Lacanovi, že vlastně teď už ten šimpanz se ukazuje, že se vidí v tom zrcadle, ale není jistý. Oni říkají dokonce, že teď už jsou znakový řeči, jak se s těma šimpanzema... Znaková řeč, normálně, jako se to, jako... A teď se vypadá, teď oni říkají, že vlastně už se ty šimpanze poznají, že už jako se s nima domluvili a že se poznají v tom zrcadle, že vědí, že to jsou oni. Ale to prostě Lacan nevěděl, ale není to rozhodující. On říká, že prostě rozhodující je, že to dítě, jako v tom momentě, kdy se pozná, že jo, tak se formuje to, čemu říká jako Freud ego. Formuje se to, že vy vidíte sebe sama, jako mimo sebe, externalitu prostě, vidíte svůj obraz a nějakým způsobem dochází k té výměně, jako vlastně identifikaci toho sebe sama s tím ego, s tím obrazem. A ten obraz vlastně ještě, on to je složitý, rozebírá tam spoustu věcí, ale ještě říká, no to dítě nestojí, takže musí někdo držet, jako jo. A to je většinou otec nebo matka v tom zrcadle ho drží jakoby, a on to dítě zažívá tu situaci, prostě jakoby identifikace s tím svým vnějším obrazem, plus je jako podpíráno vlastně jako taková situace a zároveň jako pozoruje ty své pohyby a je dojetý tím, jak úžasně vlastně, že ty pohyby se jeví kontinuální, že ono se cítí jako, to dítě se cítí jako daleko nejistěji a má pocit nedokonalosti vůči třeba těm dospělým lidem, jo. Ono leží, válí se v té posteli a kolem něj všichni chodí, koordinují dobře pohyby a ono nemůže, jako nekoordinuje ty pohyby pořádně, že jo. A čili, že tím jako je frustrovaný, trpí a pak se ho postaví před to zrcadlo a ono najednou vidí, ale moje pohyby jsou plynulý a já můžu jako vlastně se jevit sám sobě a dochází jako právě k takový jednak narcisismu a jednak on říká, že dochází právě k tomu rozštěpu jakoby toho ega, že to je něco, co někdo druhý, ten druhý prostě, třeba ten otec nebo ta matka prostě jako konstitutivně jako drží. No, tak to je ta fáze zrcadla. Já tady mám jiný citát a pak tam ještě odmluví o spoustě dalších věcí. A tady to znamená, tady ta věta právě, to ještě nebylo přeložený, tady už to máme teď přeložený a ta věta říká. Vyslovme se zcela kategoricky. Psychoanalytické anamnéze nejde o realitu. Psychoanalytické anamnéze nejde o realitu. Nýbrž o pravdu. Protože účinek plné promluvy spočívá právě v tom, že nově uspořádává minulé nahodilosti a tím jim dává smysl budoucích nutností. Nutností konstituovaných onou částečkou svobody, s níž subjekt tyto minulé nahodilosti zpřítomňuje. To je takový jako kondenzovaný popis toho, co se děje v psychoanalýze. A znamená to, že v psychoanalýze nejde o realitu, o to vrátit se k tomu, co se skutečně stalo, ale jde o pravdu. Oni říkají pravdivá promluva. Tady... Jo, plné promluvy. Oni říkají plná promluva, ne pravdivá. V angličtině je to... To je docela důležitý pojem, jo? Nebo jako tohle mi přijde důležitý, jako důležitá věc, že i když se mluví o minulosti, když mluvíte o svých věcech, tak nejde o to, abych řekl vám, jako, co se na té výstavě, jak to bylo. Jako, jo? Jde o to, jaký smysl pro současnost a především pro budoucnost, vlastně ta informace, ta situace mě jako subjektu a vám jako objektům vlastně, nebo jaký subjektům, že? Ale vám jako vlastně poskytuje. Jo? To znamená, že nejde o realitu, o skutečnost, ale jde o to, o pravdivou promluvu ve smyslu ne pravdy jako nějaký reality nebo skutečnosti, ale toho, co pro ten subjekt jako to dává teď. Ne, co to dával tehdy, ale protože vy se nemůžete vrátit. Jako. Teď, v tuto chvíli, že jo? Je to tak, co? Tyhle závislosti napadá jedna věc, že buddhisti mají takovou pragmatiku, že bychom měli říkat věci, které přežijou 50 let. Což je taky jako dobrý vlastně
tady to tady jako jedeme, tak, víš, tak, jo, že bys prostě měl vybírat to tam, 50 let, všem, no, to je dobrý. Vlastně to bylo, třeba pomluvit dvakrát, třeba, že jo, tak bychom ještě štěstivý bez toho, tak ještě jedeme. Až si to někdo za 50 let pustí tady, tak nevím, jestli jako vlastně se to potvrdí. jestli se tohle to potvrdí, že jsme toho schopni jako. No. Tak tohle vám ukážu vám nějaký obrázky výstav, co jsme dělali. A vidíte, že je, takovým vnějším znakem je, že vždycky tam je hodně jako těch jmén, jo. To je taková jako obsese, že jako je dobrý ty věci asi, proto vlastně asi myslím, že taky máme, nebo mám rád takový umělce, kteří jsou jako trošku, jako se snaží nějak postihovat komplexní dění, tak někdy člověk jako má tendenci jako vršit příliš moc věcí pohromadě asi, jo. A pak se potýká právě s tím, jak je uspořádat, jo. Že se sami vystavujete nějakému jako sami se vystavujete tomu problému vlastně jakoby určitý organizace a právě jako uspořádávání epistémy, vystavování a toho tím, že vlastně těch věcí je příliš moc, tak pak to musíte už nějak vyřešit, jo. Pak už se to, tak jako že se sami člověk zahání do slepý jako uličky, jo. Tady z těch, když se na, to jsou zajímavé všechno jako celkem umělce, jo, vidíte, tady máme třeba Bondyho, Dabernik, to je filmář, dělá filmy, Orsit Drozdíky, maďarská feministická performérka. Jsou tam jako lidi, míchá to lidi z různých generací, z různých jako geografií, z různých kultur. Jeff Hayes, to je zajímavý holandský, takový jako fakt zajímavý umělec, taky Hirschal, znáte možná, ne? Josef Hirschal, ten básník, vizuální. Bojob. Hamlet Hocipian z Arménie. No, tak idea je, že jsme tady pracovali se spoustou, jakoby, spoustou jako umělců z různých, jako, jak říkám, no. Ta výstava měla jako určitou ideu, jmenovalo se to Auditorium Stage Backstage, takže hlediště, jeviště a zázemí. A udělali jsme takové jako, dá se říci, udělali jsme takový jako scénář. Požádali jsme všechny ty umělce zkrátka tyhle, jo? Něco jsme vystavili. Já mám dost mizernou fotku, tady tohle je jako to zázemí jedno. Jo? Tady probíhá normálně výstava, pak jsme pozvali teda, ty umělce jsme požádali, aby nám poslali scénář, jak by chtěli, aby ta jejich věc vystupovala na jevišti. A každý den vlastně jedna věc vlastně z toho zázemí se přesunula na to jeviště podle scénáře jako těch umělců. A tady jsme udělali jako sbírku židlí. To jsme tady nakoupili v různých bazarech, že to mě nějak bavilo, tak jsem jako scháděl různý židle. A ta židle tady nemá význam designu, ale včera právě jsem si toho všiml. Židle je hrozně jako hrozně zajímavý téma, hrozně zajímavý námět jako v umění, jo? Jako židle. Prostě, protože když byste, hledal jsem o tom knihy, ale myslím, že člověče o tom moc není, ale když se podíváte třeba jenom na konceptuální umění, jo, tak Josef Kossuth třeba, jo, ty tři židle, jo, to je slavná věc, jako kanonická. A pak jako spousta je těch židlí, jako, jo, třeba Mančuška třeba tam má tři židle, jo, jo, ten byl taky obsesivně zaměřený na židle. A spousta umělců vlastně ta židle pro ně jako řeší nějaký téma, jako právě absence toho subjektu, nebo toho, samozřejmě jedna věc je jako funkčnost židle, co se jako pracuje se na židli pořád, jo, pracujete, sedíte na židli. No tak to nebudu rozvádět dál, ale tady ty židle prostě, dobře, tak jdem dál. Tohle to je tady ten atlas, vidíte tu knížku, jo, Adela s tím vyhrála tu cenu, jako. Nejkrásnější, 10 nejkrásnějších křesťanských knih. A českou knihu to nevyhrál. Českou to prostě nevyhrál. A protože to... Tady vidíte to. Tady jsou rozložený ty mapy, oni se rozkládají také do různých jako směrů nahoru a dolů. Máte strašně moc stránek a vidíte poměrně hodně tady autorů. To se to taky... A jsou tam skoro všichni, možná ne, jo. Asi jo. Židle to není, no.
Dokonce se nám tam podařilo i takový text, jako, že máme Václava Klause, který nám podepsal, že můžeme, že vlastně ty, nám se podařilo, vlastně, když jsme posílali ty text, jsme tam dali takový odstaviček, že to můžeme publikovat na internetu. Takže spousta, všechno to je na internetu a vlastně spousta z těch věcí, že máme na to skutečně copyright od těch lidí, že to může být jako, oni si toho nevšimli podle mě, jo? A že by to jinak s tím nesouhlasili, aby ty texty jako vlastně si lidi mohli zadarmo stahovat. No, počkej, takhle. Tak a tady tohleto, podívejte se, to bylo ta výstava, jo? Dělali jsme sympozia a různý výstavy, tady to bylo tady v těch různých místech, jo? A tady jsou z toho nějaký záběry, tohle je z městské knihovny zrovna, to jsme vyhrabali v Národním muzeu, jsou to ty transparenty právě z 89. roku, tam mají úžasnou sbírku, kdybyste něco potřebovali, tak v Národním muzeu existuje, to se jmenuje nějaké oddělení současné historie. A tam sbírají všechny věci. Takže třeba zavřou továrnu s botama a oni tam musí jet a od každý boty mít pár těch bot, když zavřou tu továrnu. Tak aby byl jako doklad té hmotné kultury, prostě, že ta továrna vyráběla tyhle boty, tak oni tam jedou, prostě jsou úplně zoufalí. V Terezíně mají úplně narvaný, že tam mají všechno, chápeš, jo? Židle, prostě, boty, všechno. Ale oni jako z povinnosti ze zákona mají, že jakmile končí se výroba nějakého předmětu, tak oni jsou jako musí tam běžet a vyžádat si ten předmět do té sbírky. Jako vlastně to, co dělá Národní knihovna s knihama. Tak oni mají to, ale oni to nestíhají, že jo? Jako oni to nestíhají. Teď pod ně přišlo Muzeum komunismu, který má taky zajímavou sbírku. Tak to taky přišlo a taky to nestíhají absolutně. Jako tam dělá pár lidí, že jo? A těch věcí je tolik, jako jo. Ale je to zajímavý koncept, když si představíte, že někde skladují prostě vlastně by měl být jako dochovaný vlastně všechny věci, které jako, ten člověk jako vytvoří, vyrobí, že? No. No. Taky, no. To mají všechny tyhle ty... Ale jako, to je nějaký, že ten pohyblý obraz, tady vlastně tohle vypadá, že jako bys měl zbýtat ty trávy. No a oni mají, ale jako víš, jako, že skoro opravdu by si měl zbýt, jako ne skoro, opravdu oni mají, že kohoutky třeba jako odkoupali, no víš, jako že fakt, jak mě dokončit výrobní řadu nějakého prostě toho, tak bys to tam měl mít ve sbírce. Tady to trošku je vidět dokumentovaný tady. Byla jedna německá umělkyně, která udělala docela dobrý nápad, měla, že to bylo ve východním, když se spojilo východní a západní Německo, tak všichni východní Němci dostali 100 západních marek jako dar prostě od západoněmecký bývalý jako vlády. A ona udělala takový velký sociologický výzkum a koupila a sebrala od těch lidí, co si za tu první 100 markovku koupili a vystavili ty předměty, jako tady to vidíte, někdo baťo, hrozně má tam sekci třeba těch na kazeťáků prostě, jo. Že hrozně lidi, jako co za tu první stovku si koupili, tak udělá takový, jako, takový muzeum vlastně, jako těch předmětů. No, tak jsme tam měli výběr z toho muzea. Tohle je náš oblíbený umělec tady, toho jsme pozvali, to bylo v Paříži, jsme měli takový jako prostor v rámci výstavy a takový sál prostě, tak jsme ho pozvali, aby udělal takový jako úplně fresky vlastně v celém tom prostoru a do něj jsme zamontovali jako tu výstavu, že jsme pak přemalovali mu části, že jsme jakoby naopak mu nechali celý prostor a do toho jeho prostoru jsme museli vložit jako práce dalších umělců, takže z toho byla taková dobrá skurmáž, tady tyhle dvě fotky to ukazují, z toho člověk moc nevidí, ale byl to vlastně instalačně zajímavý princip, tadyhle jsme to instalovali zase jinak. To byl velký prostor v Bratislavě původně, kde to probíhalo vlastně takový jako rigidní struktura celým tím prostorem a byly to jakoby stránky té knihy a my jsme do těch stránek instalovali tu výstavu. No. Tohle to je schizobáseň Babiho Badalova, azerbajdžánského básníka a umělce. Video Viagra, video Mazafazafaki, video Polonium, video Journalism, video fucking, video Skinheadism, video a tak dále, no. Video kulík. Tak, tohle to byla výstava, kterou jsme dělali, to byla asi taková největší výstava, jo. To bylo Biennale Evropského umění manifesta, to bylo ve Španělsku v Mursi a byla to manifesta, to je taková jako, tohle bylo osmý Biennale, a každý ten rok je trošku, letos je třeba jeden kurátor a zrovna je umělec, jo, Kristian Jankovský,
tehdy to byly tři kurátoři, ale každý z těch kurátorů byl ještě jako kolektiv, takže to bylo fakt jako asi dost jako, tohle byla jako taková nejzmatenější, protože každý ten kolektiv, tam bylo 5 lidí a každý ten kolektiv si dělal svoji výstavu, ale vlastně to byla zkušenost s tím, jako dělat výstavu ve velkým evropským jako formátu s hodně penězma, s jako super servisem vlastně profesionálním a jako s určitou velkou jako pozorností vlastně toho uměleckého světa a tak dále. No. Tak to bylo zajímavé, my jsme se rozhodli pro takový koncept, jako koncept právě, který se jmenoval, je to tady napsaný? Ne. Idea byla, že my jsme si řekli, že už jsme byli kolektiv a řekli jsme, že jako pozveme 35 umělců a ty umělce ve chvíli, kdy je pozveme, takže nejenom, že je pozveme, aby udělali projekt, ale že chceme udělat jakoby politickou kolektivní strukturu, která bude ovšem rozhodovat společně. To znamená, že si napíšeme, my jsme tomu říkali ústava jako konstituce výstavy, že zkrátka ty lidi pozveme a řekneme, podívejte si, tady jsou prachy, prostě, které na to máme, tady je prostor, který na to máme a ovšem se budeme domlouvat jako spolu. To znamená, kdo bude mít jaký prostor, kdo bude potřebovat kolik peněz, jaký budou odvírací hodiny, všechno se bude rozhodovat jako kolektivně. K tomu jsme se potřebovali scházet, hodně komunikovat. A že to, je, to jako stvrdíme, nebo nějakým způsobem prostě vznikne něco jako ústava týhletí výstavy dočasný. A to byla jako naše představa. Tady jsme pozvali, tady vidíte nějaký záběr jako z takových jako prostě sezení, co jsme s nima měli. Překvapivě vlastně se to nepodařilo. Nebo překvapivě, ono se to dalo možná předpokládat, jo, ale... židle zase hrajou, a vidíte, jak ty židle jako tak nenápadně prostě vlastně hrajou důležitou roli strašně, jo. No, tadyhle jsme měli nějaký zrovna právě návrhy. První věc byla, třeba to bylo fakt zajímavý, jo, tak jako to byli všichni takový jako docela přísní umělci, některý z nich, některým bylo třeba tehdy 60, jako nejstarší byl Stefan Delemut, který ještě se účastnil nějaké hnutí a komun a byl takový, jako, že s tím fakt měl zkušenost, prostě s tím kolektivismem. Některý byl jaký mladý, angažovaný a některý byli mladý a neangažovaný a některý byli střední věk a tak dále. No prostě a hlavně byli z různých, jako hodně z různých kultur, jo. To bylo taky. A my jsme je vlastně dopředu neznali taky, jo. My jsme je znali jako velmi, tak buď to povrchně, nebo jsme je skoro neznali. A vy jste si vytipovali? My jsme si vytipovali samozřejmě. My jsme jako dlouho, prostě nám to trvalo pozvat těch 35 lidí, to trvalo rok a půl, mohli jsme cestovat po světě, vlastně máš jako cestovní budget, můžeš jezdit kam chceš v podstatě a jako vlastně jenom se setkávat s umělcema, s lidma a na základě toho pak je vybrat. Tak, jo. A čiže to jako byli dost přesně vybraní lidi, jo, ale zase vlastně osobně jsme jakoby neznali. No a tady jsme prostě jako tenhle ten nápad jako se zrodil až během tohohle procesu, takže pak jsme je pozvali. A první třeba vlastně zajímavý zkušenost byla, jako že tohleto jsme se tady takhle sešli a jsme řekli, no tak tady dáme kameru prostě a budeme si to nahrávat. A oni říkali, no ne. Jako kameru tady nedáte prostě, to nebudeme nahrávat. A někdy říkali, mě to nevadí. Tak jsme říkali, no dobře, počkejte, my začneme, jako normálně asi 4 hodiny jsme se debatovali jenom o tom a pak to dopadlo tak, jako, že třeba pravidlo bylo, že když někdo nechce být nahrávaný, tak musel jít k té kameře, vypne to, pak mluvil a pak jako, tak a tohle byla jako 4hodinová vlastně debata o kameře a pak jako máte sepsat vlastně tu ústavu, jo, takže k tomu jsme prostě nedošli. A, no, ono to je pochopitelný svým způsobem, jo? Protože část některých z nich právě pracují s videem hodně, dělají dokumenty a říkali, no, my nevíme, jako co, k čemu se to bude používat, já chci tady svobodně říkat, co, nechci být jako použitý někým jiným, protože co, k čemu to slouží? To slouží třeba manifesty, to slouží třeba nám. Ta manifesta by si mohla za 10 let prostě vyhledat něco, co někdo řekl. Prostě jim to nelíbilo, že nějaká jako svobodná řeč o tom, jak se lidi mají uspořádávat, jak, jako příklad prostě klinika jo, na Žižkově, tak prostě taky si tam nepostaví kameru jako, a nebudou nahrávat, prostě, když se budou domluvat o tom, co budou zítra dělat. Tohle úplně nebyla klinika, ale taky jako předpoklad byl, že lidi se budou svobodně vyjadrovat a určitým způsobem to brzdí, jako, jo, že vlastně to je určitý limit dneska, to, že se všechno nahrává, tak je to jako, pokud na to člověk nezapomenul a není mu to jedno, tak to může být nějaká brzda, jako, no, myslím. Je tam ještě míra, vedle toho vždycky tam míra těch 50 let, jako, to, no, jako říká, ne. že si máš jako najednou sedět vlastně 8 hodin a potom jít domů, no, vlastně, no, po těch 14 rubrik, jako, pláneš, jako.
Tak já to beru tak, že se to nenahrává dneska, ne? Nebo to je jedno, ale... To by stejně nevydrželo, to jako... Takže tady bylo nějaký invitation, pak jsme měli ještě takovou terapii jednu, že jsme jako součást vlastně těch, že jsme se snažili jako ty umělce zaangažovat do naturistického hnutí a dělali jsme schůze jako na, protože tam v tom Španělsku jako je poměrně hodně těch naturistických rezortů, tak jsme dělali jako tam cesty právě a to je docela zajímavý, protože jsou tam od jako hippizáckých starých komun ze 60. let po takovýhle jako vlastně nový bohácký vesnice, tady vlastně máte, to znáte někdo možná, nevím, já jsem to moc neznal, tady máte prostě najednou zóna na turista a všichni vlastně jsou nahý zatím, jako jo. A takže jsme tam jako jezdili a byli tam lidi třeba samozřejmě zase, kteří jako se na to dívali jako z arabských zemí, tak ty prostě, že jo, s náma nebudu jezdit na takový jako na turistický. A je to strašně zajímavý, jo, protože tam fakt tam to funguje jako město normální, jo. Takže tam jsou obchody, restaurace a všechno a všichni jsou jako nahý a v některých ty zaměstnanci jako mají právo, protože nemusí být na turisti, tak mají právo jako nosit třeba trenky nebo plavky, že jo. Ale jako je to šokující v tom, že máte třeba nejvíc to v restauraci, jo. Když jdete do naturistické restaurace, tak vlastně vy jako sedíte, to si pak uvědomíte, sedíte na tý židli a jste přímo pro mě to přirozeně toho člověka. Takže vlastně jenom to ukázka jako ta rovina prostě očí. Vyznavače na turistu. To je ten... Tady ten místní chalupníček? Jo, chalupníček, jo. Ono se vždycky jezdilo vlastně na výlety, jako ze školou, někde po Pirátkách, Pirát a tak dále. A vždycky v té cestě byl nějaký podnik turistický. Ono těch lidí se moc nepřidalo, to zkušenost existuje. Ale my jsme se tam snažili zavést jako jednu z takových těch jako osvobozujících, emancipačních jako strategií, no. Takže se v finále stalo to, že jste z tohle týmu byli jako některý zapotaný, někteří jako No, někteří tak jako bloumali, prostě někteří tam třeba i s náma jeli, ale nechtěli jít dovnitř, tak si šli na procházku jako a pak se zase s náma připojili, no. Prostě tak, no. Ta jako ústava dopadla tak, že nakonec to byla jako asi tříhodinová, strašně nudná a dost jako pro všechny vlastně traumatizující performance, kde to bylo podle kterou se otevírala ta manifesta, spousta lidí tam pískalo, hodně lidi odešli jako. A ten scénářní performance bylo, že aby se ukázalo, že jako ty lidi se nedokážou domluvit, tak každý si bude dělat, co chce úplně. A někdo tam zpíval, hrál na kytaru, někdo tady prostě si kresl, jo. A teďka jako bylo zahájen, že to bylo v amfiteátru, tam ještě to bylo v Cartagena, to je takový město jako původem římský, kde byl starý historický amfiteátr, který jsme jako teda dostali a tam se odehrála právě ta věc performance v té Cartageně v tom amfiteátru a lidi jako čekali, že se bude něco dít, že jako nějaký prostě bude nějaká šťáva a vlastně pak pískali, pak většina odešla, pár tam jako zůstalo sedět a takže to bylo takový docela traumatický vlastně, no. Tady některý lidi pak jako tam, někdo třeba poprosil, že jako se snažil zaangažovat ty ostatní a ty něco dělali, že tam přicházeli třeba takhle, nebo tak a trvalo to fakt asi 4 hodiny, no. A Tomáš Veněk tam nafukoval nějaký balóny, prostě vypuštěl, tak to ještě jako dávalo něco smysl, něco ne. Někdo jako tam byl básník třeba, který jako četl básně, to bylo moc hezký, jako, že to dávalo ještě jako význam, jo. A... No právě. Tak tohle to byla zase jiná výstava. To bylo někdy 2013-14. To jsme dělali v takovém malém prostorku v New Yorku, v New Museu nahoře, jestli znáte tu budovu. To je taková budova, tady nemám tu budovu. Vám to ukážu, že to je hezká budova, ne? A ten prostor se jmenuje Hub, jako to byl takový prostor v tom muzeu, kde zvali různý jako takhle to vypadá, ne? A ten prostor je tadyhle, to je nahoře, jo. Tohle zrovna, to bylo během té výstavy zrovna, že tadyhle to byl ten Chris Burton. To byla taková loď, tam byla dole ta výstava Chris Burton zrovna a
To je taková tu loď, znáte to, bludný Holanděn. On vyslal tu loď jako bez kapitána na moře a řídil ji jako rádiem, ale ono se to jak porouchalo, takže ta loď prostě tak jako někde po moři prostě bloudila a oni ji pak odchytili a on ji tady vystavil a jmenoval se to bludný Holanděn. Jako. No a my jsme tam udělali výstavu jako, nejda, my jsme tam udělali výstavu jako kosmickou, protože to byla taková jako metafora nebo takový vtip jako byl v tom, že jsme si řekli, že zase jako tohle je jako půdorys toho prostoru a on je tak malý, jo. A my jsme měli tolik věcí, jako zase jsme začali tím, že bylo potřeba shromáždit co nejvíc věcí, ale ty se tam vůbec nevešly. Takže jsme museli říct, tak jak to uděláme. Tak vybereme si ještě v tom ten úplně nejmenší prostor a tam jsme to narvali všechno, jako tady do toho, jo. Takový sklad prostě, jo. Tohle je jedna část toho, jedna strana toho skladu, jo. Takže to tam bylo prostě naskládaný, jako tohle je třeba boudník, jo. Je to takový pátý přes devátý, tohle je Filko, tohle to je nějaký rakouský sochář, tohle je zajímavý maďarský udivný designér. No, pak tam bylo docela dost filmů. Sklenička z vodu, jo, tohle byl Mančuška, to je Mančuška, no. Tohle je jako Vanda, tadyhle to uřízá krabice, tohle je Květkulik, polský performeři, tohle je Igor Korpačevský obraz, tohle je, no, tak takhle vlastně tam bylo zase docela dost umělců, tady jsou ty jména, jako jo, a tak jsme si řekli, že to rozdělíme do tří částí, ten prostor, jeden jakoby sklad a idea byla jako kosmický lodě, jakože vlastně ten, že vlastně výstava je nějakým svědectvím právě o tom, jako kdyby někam letěl nějaký, jako kdyby někam letěl nějaký, jako nějaká sonda, že jo? A ta sonda vlastně nasbírala vzorky a ty vzorky nejdřív musíte, než je jako vlastně ta kultura, ta věda zpracuje, tak je dá do nějakého skladiště, že jo? No a my jsme udělali jsme raketu a udělali jsme skladiště. Původně tady tohle ještě byl koncept, že to bude vypadat jako měsíc, no ale co, prostě jako. Ale potom vlastně tady ty dva prostory jakoby simulovaly, tohle to bylo takový, to se jmenovalo Main Communication Screen a běžel tam zase asi 6-hodinový program, jako takový sestřih různých rozhovorů, videí, intervencí umělců pro to, intervencí umělců tadyhle v tom, jo. A zároveň to fungovalo interaktivně, že tady byla kamera a dělali jsme tam skypový rozhovory, jakoby vlastně, tady byla kamerka nahoře, dělali jsme tam skypový rozhovory různý s různýma lidma, jako tehdy byla ukrajinská na Ukrajině jako, že, revoluce, konflikt, tak vlastně jsme tam dělali třeba s nima rozhovory a tak. No. Říkal jsi Vítku sám, že na to reagovali dost rozpačitě, na takovou tu českou loď. Jako... No oni to považovali za ruskou loď zaprvé, protože pro mě jsme stejně, takže jako tam říkají, no ruská loď zase přistála prostě jako a nejlepší, ne, tohle to byl můj taková libuska, to jsem si tadyhle vymyslel, to je teleportační pultík jako a který tam neměl žádný smysl samozřejmě. A ještě to měl nahoře, rozumíte, tady to měl ten teleport nahoře a všichni říkají, proč to tam je jako. A pak, ale nejlepší průvod jsem měl s tím, já jsem dělal tam průvody a nejlepší průvod byl s kosmonautem, který skutečně americký kosmonaut, on dělá pro NASA, NASA má televizi. A on tam, protože se někde dočít, že to je ruská loď, tak okamžitě tam nabyl s kameramanem jako a dělal jako reportáž z té výstavy jako a tak jsem jako, on říkal, a ten říkal právě spousta jako zážitků, on říkal, já jsem byl na Sojuzu taky jako a teď vyprávěl jako o těch Rusech, jako mi pořád říkal, no to já vím, vy máte dobrou technologii, jako protože my jsme tam lítali a vlastně to popisoval třeba záchod a že vlastně, on říkal, no jako třeba v NASA jako konstruovali záchod, jako asi to stálo tak jako desítky milionů dolarů a dělali na tom inženýři asi 15 let a Rusové prostě jakoby, jako teda srali do igelitových pytlíků a my jsme to pak přejali, ten systém, že to je lepší, že ten pytlík nalepí a takže ty věci jako vysvětla, že jako některé ty technologie byly lepší prostě vlastně od nás jako než ty jejich. Jako. Bez těch, jak si mluvit o reality, panelice. Takže a pak říkala, a kde je to umění, no to je zajímavý, to je tak zajímavý tady v tom skladu, no. Ale jako, co? No, já mám takovou památnou fotku právě, on byl asi tak o 4 hlavy větší než já. A jak to děláte třeba? Cože? Je to nevím, že tady ten záchod, že
To já nevím, to přímě řečeno nevím. Ale myslím, že právě se, myslím, že se prosadila právě ta jednodušší cesta, jo? Jako, že to řeší právě takový nějak, jako, že vlastně některé věci se snaží jako simulovat, že gravitace sofistikovaný, ale že to je právě, jako se to řeší jako nějakým nejjednodušším, nejprimitivnějším způsobem, aspoň on to tak říkal. Tak víš, nějaká svá reálná otázka tady z auditoria? Já na to nejsem úplně chtěl. Jo, a tady to bude ještě také podsvícený, vidíte to, neony prostě. To jsme se zase rozhodli, že jako, že místo textu většinou ty výstavy mají nějaký, jakoby řekněme, že se kurátoři snaží být teoretici, nebo se snaží tak jako různě vlastně přijímat jako habitus těch různých oborů, tak tady jsme řekli, že nebudeme nic psát a nebude to mít žádný vysvětlení a natočíme filmeček. A k tomu filmečku jsme požádali jako umělce, kteří jsou na té výstavě, aby napsali scénář. A vznikl tady tenhle ten filmeček, který vám třeba tak jenom rychlosti jako pustím. To trvá asi jenom 40 minut, myslím. Zajímavý bylo, že jsme to natáčeli v tom prostoru, kde se odehrává ta výstava, že jste tam vlezli a viděli jste vlastně video odehrávající se v té výstavě. My jsme tam rozbořili tuhle tu zeď. Tohle zrovna napsal jeden čínský umělec, tenhle ten text. Stejně na Německu jsem nebyl rozbořil. Jo, dole. No, jenže on to nefunguje, tedy právě. Hat eine geplante Ereignisse im politischen Friedstaat. Im Chinesischen Aussagesätze und Fragesätze folgen ein gleichen Muster. Der einzige Unterschied liegt in der Punktuation am Ende des Satzes. Zum Beispiel Aussagesatz: Sozialismus ist gut. Fragesatz: Sozialismus ist gut. Sätze, die mit einem Punkt enden, sind Aussagesätze. Mit einem Fragezeichen, Fragesätze. In meinem Fall tendierte ich dazu, den Punkt eines Mainstream-Statements durch ein Fragezeichen zu ersetzen. Und ich habe stetig Zweifel in meinem Kopf. Ich kann sie nicht stoppen. Einige Sätze können jedoch nicht nur durch das Wechseln der Punktuation verändert werden. Wie zum Beispiel die Wörter des Vorsitzenden Maos. Ein Wort gleich 1000 Wörtern. Meine Frage war, welche Art von Wörtern kann äquivalent zu 10.000 Wörtern sein? Der Grammatik nach kann jeder Charakter, jedes Wort und jede Phrase ein Teil des Satzes sein. Aussage des obigen Satzes ist, dass Mao Zedong nicht angezweifelt werden kann. Das war der Glauben der ganzen Gesellschaft. Also war mein erster Zweifel, wie kann man beweisen, dass jedes Wort Mao Zedongs unanzweifelbar wahr ist? Ich konnte keine Hilfe von meiner Umwelt erwarten, um meine Zweifel zu bestätigen. Ich konnte niemanden fragen, denn es war sehr gefährlich, andere wissen zu lassen, was ich dachte. Also blieb es mein eigener innerer Kampf. Dieser innere Kampf hielt lange Zeit an. Es wurde fast zu einer Krankheit. Ich stellte den Mainstream-Glauben in Frage, was mich oft dazu führte, meine übliche Routine abzubrechen. Mein Zweifel, mein Widerstand und mein innerer Kampf haben mich in eine Art geistiges Dilemma gebracht. Es war wie eine chronische Krankheit, manchmal besser, manchmal schlechter. Manchmal habe ich unter einem mentalen Konflikt gelitten, dem ich nicht entkommen konnte. Ich litt an guten Asthma, seitdem ich ein Kind war. Wegen meines beschränkten medizinischen Wissens, Asthma ist ein leichter Krampf der Brustmuskulatur. Und mein innerer Kampf führte mich zur selben Erfahrung wie Asthma. Paroxystisch erwürgend außer Kontrolle. To je autobiografický, on měl astma opravdu, ten umělec. To byla dobrá výstava. To byla výstava o právě o problému autobiografie a jakoby toho, jak člověk právě vypráví o sobě, nebo jak je schopný jako sdělovat vlastně problematiku nějaký vlastně jako vlastní externality. Třeba jako v historii, když se podíváte, tak to byla dokonce móda
v 18. století, že lidi psali autobiografie, každý druhý, prostě to je tisíce knih jakoby vlastně těch autobiografických a tady byly shromážděný, hodně to byly jako videa, ale nejenom. A ta výstava prostě, ten katalog vypadal takhle a spočíval v tom, že vlastně všichni ty umělci měli napsat svoji autobiografii. Někdo tu autobiografii udělal jako obrazovou, někdo ji jako sepsal skutečně. A tady jsme očíslovali stránky, například to začínalo stránku 1937, což byl datum narození Stana Filka, nejstaršího umělce na té výstavě, a tak to tady pokračuje, vidíte ty stránky. Jo. Končí to stránku 2033, což znamená rok 2033, no. Ta knížka. A je to taková, jako to dělal, to jsem vymyšlel já, ten design. A tak to realizoval to Jiří Skála, ten odpadl, ten to jako nedal úplně, takže pak to vymýšlel, ještě se mnou Martin Odehnal. Ten to upravoval. A to byla moje první knížka, kterou třeba jsem jako, že to má být zelený a takhle jako. Je vidět, že to dělá jako, já jsem Petrovi už dávno říkal, že by měl napsat jako knihu, jako příručku pro lidi, aby jsme si mohli to upravovat sami a měli jsme jako základy. Aspoň. A on prostě to nechce dělat, že se bojí samozřejmě, že by to pak všichni dělali sami ty knihy jako já. A už by nebyla by žádná jako práce pro ty grafické designéry. Takže já si bavím, že jsi v rámci workshopu dělal taky právě s lidma autobiografii. No. Taky si víčko měl asi napsat, to bylo to nejmenší práce s textem a A zase můžete sledovat jako velmi různý způsoby, jak tomu lidi přistupují, od jako psychoanalytického až po jako různý huronský jako prostě sebe adorace. Tak tady máme knížku, to dělal Petr Babák, to je knížka Jan Mančiška, to se jmenuje Chybění nebo je Absent, a tady vidíte jeden záběr jako jedné instalace jeho. Tak už teď přicházíme už jako k tomu vlastně hlavnímu PowerPointu, který jsem přinesl. Tohle byl jenom takový zahřívací. A podíváme se na problém řeckého divadla. Ne, tak já jsem chtěl, tohle jsou obrázky právě té manifestě, co ukazujeme jako jakoby taková obrazová inspirace právě, která nám sloužila k té ústavě. A to se o tom dá mluvit, jak sami vidíte, dlouho prostě. Já vám to tady ve stručnosti takhle přemýtnu. Protože už máme jenom 6 minut. Už ani ne 6 minut, že? 5. Tohle je zajímavá věc. Tohle je půdory z výstavy, která byla v Centre Pompidou, kterou udělal... Ne, tohle vlevo je ještě jedna výstava, která byla udělaná jako město. A ten kurátor Kaspar Koenig to dělal někde v Kolíně v 80. letech. A zajímavý je, že pozval jako umělce a ty umělci si mohli jako určit, jaký typ jako architektury, někdo jestli chce kostel, někdo jestli chce tržiště, a pak pozvali architekty, kteří jako vydesignovali jim vlastně to prostředí, a bylo to takový jako vlastně takový babylonský půdorys města. Tohle je taková jako exkurze od jako toho divadla, tady se dostáváme k problematice výstav. A tohle je zase jiná výstava, kterou dělal myslím François Lyotard v Centre Pompidou, která zase jakoby vlastně artikuluje ten prostor podle filozofické problematiky. No, o tom by se dalo dlouho mluvit. Jo, my jsme nakonec napsali tady, jo? My jsme udělali takový plakát k té manifestě, který popisuje, spíš jako shromažďuje otázky. My jsme sepsali prostě tadyhle jako otázky vlastně, které se vázaly k té ústavě. Jo? A tyhle ty otázky jsme jim rozeslali a začali jsme vlastně snažili jsme se jakoby tu, když bylo jasný, že se to nenapíše jako nějakým způsobem, jako nějakým kolektivním participací na nějakým kolektivním textu a kolektivním psaní, tak jsme se snažili aspoň teda ex post po těch schůzkách jako ty lidi oslovit a nějakým způsobem třeba vlastně jsme mysleli, že by se dali vlastně jako iniciovat to tím, že by jako vlastně odpovídali na tyhle ty otázky, jo? Že by ta ústava vznikla jako odpověď na nějaké otázky. No. A tady vidíte, takhle vypadal ten amfiteátr.
Já nevím, jestli na konci nebo na začátku, to spíš myslím na začátku právě, ještě tam jsou nějaký lidi vlastně. Tohle je Boris Andrejčka. No, tady jsou různý jako momenty to. Takhle ta výstava pak vypadala. Ta výstava pak vypadala vlastně docela tradičně nakonec, jo? Protože tím, že jako vlastně se ty umělci ani nedohodli na nějakým společným projektu, tak vlastně tam byly ukázané ty jejich věci vlastně v takovém jako relativně tradičním způsobem. To byl prostor, byl to barák bývalých kasáren, který jsou v takovém jako, jenom to bylo vlastně vyčištěný. Byl to docela velký prostor, takže jsme měli docela jako k dispozici velký prostory a tam byly prostě v tom volně jako rozptýlený. Tohle bylo zajímavý, no. To byl Stefan Delemo, ten odlil jako skutečnou kozu a protože on tam chtěl mít živý kozy, jenomže oni ochránci zvířat mu to nepovolili. A takže on jednou odlil jako ze sádry. A ten je televizi, kde běží jeho film právě o nějaký o politice a o německý komuně. A nikdo nepochopil, on udělal takový příbytek pro ty kozy právě. To bylo vlastně docela zajímavý. Až mi to dochází dneska, jako, že to bylo vlastně zajímavý. To vidíte, to by se o tom dalo dlouho mluvit. Jo. Tohle to byl výzkumný projekt. o koloniálních jako kinematografiích v Africe, že vlastně, když byl jako boj některých zemí v Africe za nezávislost, tak součástí toho bylo, že vlastně ten koloniální instrument, což byl film, který byl používaný vlastně k udržení jakoby samozřejmě vlády těch mocností, tak najednou se dostal do rukou těch jako těch vlastně zemí, které bojovaly o svobodu a existuje spousta tisíce Godard třeba jezdil taky do Afriky a školil vlastně a pomáhal jakoby vytvářet ty národní kinematografie, které jakoby vlastně najednou fungovaly svobodně a existuje z toho spousta strašně zajímavých jakoby filmů, dokumentů. Tohle co byl projekt právě toho Erika Beltrána, který dělal ty noviny, tak tady dělal takový jako zase jako někdo volá. Tak to vezmi. To je Rutisela, izraelská filmařka, která tadyhle, tohleto vznikla taková trilogie, to bylo zajímavý, taková trilogie, která se jmenuje Without Guilt, bez viny. A spočívalo to v tom, oni jsou to takový jako angažovaný dokumenty v tom smyslu, že jeden vznikl jenom, že vlastně ty holky obcházely po nocích kluby a dělali různý, jakoby, poskytovali sexuální služby, tak jako vyzývavě se sexuálně chovali na záchody v různých klubech a natáčeli rozhovory s lidma. Pak v druhém díle udělali to, že dali inzerát do novin, že a na různý servery, že jako zdarma poskytují sexuální služby, pronajali si v hotelu nějaký pokoj a skutečně a natáčeli rozhovory s chlapama, co tam přišli o válce, jakože za začátku jako mluvili o sexu a tak a pak se ho zeptali třeba, no a zabil jste někdy někoho a teď on byl vlastně svačený, jako jo, a fakt to jsou jako silný dokumenty a ten člověk jako pomalu začne mluvit o tom, jo, zabil, já jsem byl a teď vlastně se ho na to ptají, v této jakoby atmosféře oni nevědí, že tam je kamera, jo, tak to byl tenhle film. Tohle bylo zajímavé, on vyvrtal díru do zdi. Martin Vongrej. No vidíte to. Tak to by bylo pro dnešek všechno. Jo, už to znamená, to má díru. Dobrý, tak já to zkávám.